Čus lidi, vítám z Patrik 57 u dalšího videa a dneska je to z videa s mým morčetem, protože mé morče dosáhlo jednoho roku, 4.2. dosáhlo jednoho roku a já jsem to chtěl trošku vám oznámit a oslavit to i s váma divákama a ať o tom víte. K nároskám jsem mu koupil taky novou klec, kterou vám teď ukážu chvilku. Obrátím, tak... To je ta klec, tady je tak tolik světla, že se to tak jako kdyby leskne, nebo jak bych to řekl. No takhle vám to nějak ukážu. Je to metrová klec, má celý metr, takhle na délku. A na šířku se mi zdá, že má 60 cm. Otevírání je takové husté. Tady jsem si dal takovou blbůstku, tam měla být doprady. Tady tahle ta blbůstka měla být doprady tady někde vzadu, tam. A tohle mělo být tady. A tady tohle mělo být tady, na tomhle, na takovém, na tom popruhu tady přiděleném. No to je jedno, já jsem si toho přidala sem, protože bez toho to takhle kyklá se. A je to také volnější, tak jsem si pro jistotu chtěl to zabezpečit tímhle. No, já to dělám a takhle nadzvednu, jenom z dálky, vidíte, takhle nadzvednu a pak otevřu, je to takové strašně velký, prostě veliké je to, veliké dvířka to má a to mě křupou kolena a všechno to. Koudy, seš tam? Co otravuješ? Teď spím, nech mě bejt, nenatáčej. Ještě takové to dokumentování koudíka, jenom jak tam dám tu kameru a takhle soudu tam bude a uvidíme, co bude dělat, ne? Koudy, Ten to má, ale... No, co to je, že? Co to je? Ten rostomil je strašně. Je to už neuvěřitelný, ale prostě má rok. Tady jsem mu dal starý domeček, ta kamera teď trošku musí ty barvy zpracovat, protože teď vypadám, jak kdybych měl modrou kůži, no to je no. A už to je lepší. No, tady jsem mu dal domeček, ten starý dřevěný a... Tady má novej, který byl k tomu, s takovou ještě střížkou a miskou. Ta se dá samozřejmě takhle oddělat a vyčistit prostě. Jasně, anebo to použij jako zábranu, aby nezdrhl z domečku. A tady tohle, nevím, to je, nebo tahle miska možná se dává sem, dovnitř. A tohle je prostě na jídlo, vy to moc nevidíte, aha. Kamero, proč to děláš, ty barvy? Vidíte to snad trošku tady, jak je to takhle, no. Snad to vidíte. Je to nějak jde trošku vidět. No a jinak se na to takhle dá dát aj tahle miska. Koudy, mohl bys jít ven? Pozdravit do videa. Koudy. No nic, takhle asi vytáhnem. Vytáhnem, proč říkám vytáhnem, jsem tu snad jenom já, ne? Tak jo, Koudy, jako pojď sem, pojď, pojď. To je trošku těžší. Těžší, tak jinak to udělám. Já to asi dám takhle, jak je ta miska. Hello. A vezmu ho do dvou. A tak otřepat, nemíchat. Tak. Je to lepší. Celkově jako lepší být trošku na svobodě. Jo, chlupy, proto tam hážu. Takže z kepelicha, když ho beru, takže pro jistotu hážu chlupy prostě. Tady máme našeho malého červíka. Ahoj červíku. Jak se máš? Seš rostomilý, co? No. Seš rostomilý, co? No. Ukaž se do kamery. No. Ňuňo. Ukaž se aj do kamery. Pozdrav. Běž ke kameře. Běž. No. Jakube, kouka. Prej, co to je? Co mě to natáčí? Ty voko, já to neznám. Dejte to pryč, bojím se toho. Tak pojď, dáme to proti světlu, ať jdeš vidět lépe, no to už je lepší. No čo. No, jak ňufa. Ne, nekousat. No. Ne, máme kousat ten popruh nádržení. No, ňuňo, pojď sem. Trošku. Tak.
Hodnej. No, takhle jinak vyrostl už je strašně velký zase. Od té doby, co jsem ho naposledy natáčel, tak hodně vyrostl, je strašně veliký. Poslouchejte se do zvuku. Je hodně veliký, už vyrostl, asi nějak tak plus minus má 20 cm. No, a ti, co teď to sledujete, tohleto video, tak jestli chcete mu popřát, pište do komentářů, budu za to moc rád, když je mu popřejete dodatečně k narozeninám. Celý rok má, už je z něho dospělák, umrčet je to trošku jinak než u lidí, samozřejmě, už je dospělej a... Kudy, co dalšího bys tak řekl? Odebírejte Patrika 57 a mohlo by to být vše, už je to trapný, že? Myslím si, že to trapný pomůže. No tak jo. Takže lidi, snad se vám toto video líbilo, moc jsem to dobře nenatočil, tady ještě úplně jsem světlej. Ale snad se vám toto video líbilo, pokud ano, dejte like a pro Kouďáka taky. No už chce jít do domečku určitě. Tak pokud se vám líbilo, hoďte tam lajky. Odběr, pokud se vám líbí celá má tvorba na YouTube kanále, na mém samozřejmě, a komentáře sdílejte a nezapomeňte na zvoneček, aby vám žádné video už neuniklo. Takže čus lidi a uvidíme se u dalšího videa. Čau. A teď přestane, že? No, tak nic, čau.